Já jsem rád, že vám mohu představit knížku Odkud přilétají divocí koně. Je to výbor ze sloupků, které tedy vycházejí v Praze a týkají se zoologické zahrady pražské, ale také návratu divokých koní. A chci poděkovat jednak překladatelce, ale hlavně paní velvyslankyni, která vydání té knížky iniciovala a která byla i redaktorkou. Takže moc děkuju a čtenářům přeju, aby se jim líbila. Já se velice omlouvám, že se nemůžu zúčastnit dnešní tiskové konference, proto aspoň tenhle přetočený vstup z Tachyntálu. Popáté se nám podařilo převést koně Převalského armádním letadlem Kasa z Prahy sem do západního Mongolska. Po čtvrté jsme přistávali v Bulgansumu a po čtvrté jsme je přivezli tady právě do Gobi B, respektive do Tachyntálu. Za mnou možná jsou, možná nejsou vidět 4 klisny. Jedna z nich se narodila v Praze, další jsou z dalších evropských chovatelských zařízení. Já bych chtěl také v tuto chvíli poděkovat našim mongolským partnerům, zejména řediteli zvláště chráněné oblasti Gobi B Ganbátarovi, bez kterého si vůbec neumím představit, jak by tenhle projekt a reintrodukce koní Převalského mohla probíhat. Dotazy vám zodpoví kolegyně anebo paní velvyslankyně a té rovněž děkuji za velkou podporu našeho projektu.